touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Ksr, vítám vás u dalšího videjka. A tady to bude jenom takový krátký videjko a možná trošičku nepřímý doplnění toho včerejšího videjka, kde jsem mluvil o top nejhorších rozhodnutích právě Wargamingu tady na této hře. Tady ta hra, možná si někteří pamatujete ze streamu, je to taková hodně specifická hra. Stalo se mi tady něco, co se mi za 9 let, co hraju tady tu hru, nestalo. Já nebudu spoilovat, pustíme si ten replay, je to replay s 907 na Himmelsdorf. U 907 jsem se hrozně oblíbil poslední dobou, je to strašně fajn metko. Je to nejpohyblivější metko z té ruské čtveřice plus s tou super přesností. A celkově jako tím jeho playstylem mi ten tak velmi vyhovuje. A je to právě na Himmelsdorfu, v matchmakingu, který je, nevím, jestli úplně příznivý, máme TVPčko, ale oni taky, naše TVPčko zahrálo tady ten play, že najelo sem takhle dopředu, což samozřejmě není úplně ten play, vzhledem k tomu, že jim nesvítil jako tým, takže TVPčko je teďka v podstatě mrtvý. No a když se podíváme na tady naši jedničkovou četu, kombinaci Dead Star a Mouse, tak jinak oba tady ty cápci jsou Rusáci, jsou z ruských klanů. A právě proto říkám, že to je takový nepřímý pokračování toho včerejšího videjka, kdy právě ten třetí bod nejhoršího rozhodnutí jsem zmínil spojení serverů, respektive migraci ruských hráčů na evropský účet. Na evropský server, evropský účet vlastně taky. Dobrý, tak hold klukům na Sibiři prostě přestal fungovat internet, dobře, nevadí. To se hold stává, nevidím v tom žádný problém, nebo takhle, já v tom problém vidím, ale VGčko v tom evidentně nevidí vůbec žádný problém. Pro VGčko to je úplně v pohodě. Tak já tady pořád jsem na tady ty pozičce, protože jsme hrozně prohráli ten levej flank, tak jsem se tady snažil aspoň trošičku nastřílet to TVPčko, ať mám šanci třeba ho zabít, když by na mě najel. No a IS-4 nám už tady najela zprava, takže já nemůžu hrát tady tu pozici. Načež teda naše jedničková četa milovaných ruských spoluhráčů, teda stále AFK, což je takový jako trošku nepříjemný, co si budem. Já jsem teďka zrotl právě sem doprava na tu IS-4, vypadalo to, že je tady sám, takže tady ta bitva je mi úplně jasný, že je prostě prohraná, protože jako nehrajeme, dva naše tanky nehrajou, z nichž jeden je tank, který dává damage, a druhý tank, který ten damage tankuje. Takže bitva v tuhle tu chvíli už prohraná, za minutu 40 už máme teda mrtvý tři tanky, a levej flank kompletně padl, a tady spolu s tou E-stovkou se to pokusíme nějak zmlátit tu IS-4. Bohužel s metkama se IS-4 neprobíjí zas tak úplně jednoduše, plus tam padly nějaké špatné rány. Takže tady jsem se připravil o nějaký damage. Naše E-stovka, pokud se nepletu, nedala do té IS-4 ani jednu ránu. Teďka teda opět svoje skóre nenavýšil. No, skóre je teďka 0-4. A najal jsem ta E-4, kterou já se tady pokusím nějak obtočit. Špatná rána z mojí strany, ale i z jeho, takže tady jsem ještě chvilku přežil. Další rána, v touhleto chvíli mám 3100 damage, jestli se dám ještě jednu ránu, tak to bude průměrná hra, takže já jsem s tady tou hrou spokojený a samozřejmě tady teďka dostanu brutální rektáž. Mohl jsem se teoreticky schovat sem a dát si ještě jednu ránu, ale who cares. Ještě to video nevypínejte, protože to není to, co vám chci ukázat. To, co vám chci ukázat, je právě tady tohleto, kdy za 9 let, co hraju tady tu hru, mimochodem i tady ta Dead Star hraje tu hru 9 let. Za 9 let, co hraju tady tu hru, se mi nestalo, aby na desítkách bylo 5-0. Tihleti dva byly AFK, Estovka obamucovala 2-3-4 rány, teda, jo, naše druhá stára nebyla AFK, ale prostě se mu to nepovedlo, TVPčko si dalo klip po tom, co tam najelo. Kdyby se tam nedalo klip, tak jako nemá damage. A tohle to je prosím pěkně World of Tanks Blitz v roce 2023.
Takže no, co jsem vám chtěl ukázat, můžete s tady tou hitparádou naložit, jak sami uznáte za vhodný, spíš to berte jako takovej mím, no, a po ukázání na úroveň publiku v dnešní době. Jinak, fakt nekecám, je to teda samozřejmě, za prvý teda 1600 bitev, což je jako jedna věc, a schválně se můžeme podívat, kolik má desítek, člověk, co má 1600 bitev, má dvě desítky. Nevím. Myslím si, že, a to je přesně důvod, o čem jsem mluvil v tom včerejším videjku, že je až moc jednoduchý udělat si desítku, a tohle je přesně ten důvod. Jak nekecám, fakt to jsou naši ruští zeměkoule obyvatelé. Tak jo, takže jenom tady toho replaye a rád bych vás dneska pozval od 18.00 dneska, to znamená 27. ve čtvrtek, na speciální stream z nového game modu Gravitizing, což je tady toto, a zároveň si na tom streamu vylosujeme giveaway o tanky v hodnotě 15 000 gold. Takže jestli se chcete podívat na mě, který hraje game mody, což se neděje moc často, myslím si, že mě nebude moc bavit, ale uvidíme, a zároveň chcete mít šanci vyhrát nějaký tank, bude se tam hrát i o osmičkový prémiáky, tak určitě doražte na stream. Po tomhle videjku jenom čekněte můj kanál, už by tam měl být ten stream naplánovaný. Takže se vidíme a zítra se můžete těšit na videjko top 3 nejlepší rozhodnutí Wargamingu. Ať taky VGčko pořád jenom neflamíme tady. Tak jo, díky, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka, anebo právě večer na streamu. Zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.